Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 70, 30, 16, 27, 46, 56, 25, 20, 49, 37, 5, 6, 51, 32, 34, 24, 33, 40, 55 a číslo 4. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 8, 2, 5, 9 a 9. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.